Vás u dalšího videa. Před dvěma dny jsem se vrátil z tripu na kolech a teď jedu na další výlet. Tentokrát tu bude do severních Čech, Drážďan a Berlínu. Jedu tam na 3 dny a dal jsem si za úkol, že každý den budu vlogovat. Tak uvidíme, jak to dopadne. No a taky si vyresetuju kilometry, aby jsme pak na konci věděli, kolik jsme toho doopravdy ujeli. Naší první zastávkou po dlouhé cestě je Pavilon přátelství. No a teď jdeme na zámek Veltrusy. K zámku vede nádherný dřevěný most. Tak jsme úspěšně dojeli na naši další zastávku, kterou je Mělník. Za náma máme radnici. Svatého Petra a Pavla. Právě jsme dorazili do Terezína. Teď se podíváme na národní hřbitov a malou pevnost. Je to takové velmi klidné místo. Musím uznat, že když tady procházíte, tak jde úplně takový studený pot po zádech. Je to fakt jako až strašidelný, co se tady všechno dělalo.
pouze dvě sprchy. To by mě zajímalo, v dnešní době by si lidé poradili. Nejhorší tady na tom celým je, že je tady hrozný ticho a je z toho cítit ta atmosféra, že prostě tady se dělo něco a dělo se tady něco hrozně špatného. Takže když to člověk opravdu prochází, tak naskakuje z toho husí kůže a studený mráz. Délka chodby 500 metrů. Tak to si asi projdeme. Tak v tomhle bych se teda ztratit opravdu nechtěl. No a teď si představte, že na tomhle oni spali. A v tomhle se oni omývali ruce, obličej. To, co jste právě viděli, byla bývalá policejní věznice. Snažil jsem se vám zaznamenat tu atmosféru, ale kdo tam nebyl, tak prostě nebude vůbec vidět. To nejde popsat. Muzeu Goethe jsem nechtěl moc natáčet, každopádně koho zajímá toto téma, tak by určitě toto muzeum měl navštívit. No a teď utíkáme k Magdeburské kasárně, protože asi tak za 5 minut zavírá, tak ať to stihneme. Tak jsme to nakonec nestihli, každopádně příště je potřeba si vyčlenit aspoň půl hodinku a najdete zde různé umělce, malíře, sochaře a hudebníky. Přede mnou se právě nachází kostel Vzkříšení Páně. Další naší zastávkou po Česku jsou Litoměřice. Za mnou můžete vidět kostel Všech svatých. Tady se nachází budova staré radnice a nyní je to muzeum. Lidi, po celé České republice je spoustu krásných míst, proto se nebojte cestovat a prozkoumávat, protože opravdu stojí to za to. Den stále nekončí, je skoro 8 hodin a my jdeme na hrad Střekov. Zajímavostí je, že hrad měl střežit vodní tok a zajistit vybírání cla.
Ani špatné počasí nás neodradilo a jsme v Ústí nad Labem. Za námi je Mírové náměstí. Tohle je Severočeské divadlo opery a baletu. Kostel na Nebevzetí Panny Marie a šikmá věž. Všimli jste si, jak ta věž je šikmá? No a nekončíme, za náma je kostel svatého Vojtěcha. No a až nám dojdou peníze, tak Česká národní banka to jistí. Tak jsme konečně tady. Jsme ubytováni v penzionu Dexter a jelikož jsme unavení a zítra nás čeká velmi těžký den, tak si jdeme lehnout. Tak zatím.